Nezapomeňte, co jsem vám vždy kladla na srdce. Manžel je tady od toho, aby nosil domů peníze. U nás je práce víc než dost. Přepisovat, opisovat, zapisovat, vypisovat. Ne, děkuji, musivě, ale nechci. Na to máte lepší kádry, než jsem je. Tak tebe to pořád ještě nepřešlo. Kudy chodí, kudy kážu. Představ si, že úředníkům v kanceláři přednáší o morálce. Přirozeně, že nic nechápu, sedí tam s hubou do kořán a oči jim div nevylezou z důrků. Je k smíchu tenhle můj synovec. Jen pokračuj, za zeptání nic nedává. Jako, že bych se stal vedoucím kanceláře? Kým?